poslechněte píseň o tom slavném beskydském zbojníkovi Ondrášovi, který bohatým bral, chudým dával, křivdy napravoval a pak s radou zahynul ve Svjatňově. Ondráš, Ondráš, dobře sobě rozvaž, kterou cestu jít máš. Ej, Ondráš, Ondráš, dobře sobě rozvaž, kterou cestu jít máš. Zdali horů, anebo dolinu, zdali horů, anebo dolinu. Zdali lesem, anebo dědinu, zdali lesem, anebo dědinu. A i kde máš svého tatíčka dobrého, Vojta Janovského. A i kde máš svého tatíčka dobrého, Vojta Janovského. Na Ukvaldech leží nevinný, na Ukvaldech leží nevinný. Povídali lidé z dědiny, povídali lidé z dědiny. Javore, javore zelený, kde jsou tvoje kořeny? Rostlé do hlíny, rostlé do skály. Javore, javore zelený, kde jsou moje kořeny, naše kořeny, vrostlé do hlíny, vrostlé do srdcí, vrostlé do pamětí. Kajňa milá v posleku v Svjatňovskej hospodě. A půjdem po mechu, a půjdem po vodě. Kajňa milá v doslechu v Svjatňovskej hospodě, v Svjatňovskej hospodě. Hej, Ondráš, Ondráš. Dáš tam toho pochopu. Píseň Ej,
Ondráš. V podání Tomáše Kočka, držitele ceny Jantar v kategorii Interpret roku za rok 2019, Pavla Plcha. Za doprovodu orchestru operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského pod vedením Jakuba Žítka. Koncertního sboru Permoník a mužského komorního sboru pod vedením Martiny Juríkové. Skladbu jsme měli možnost slyšet v instrumentaci Jana Lstibůrka, připravenou speciálně pro dnešní večer. Prosím znělku. Dobrý večer vám všem zde v multifunkční aule Gong v Dolních Vítkovicích. Dobrý večer také divákům videopřenosu na kanále YouTube a rovněž posluchačům živého audiostreamu na rádiu Ostravan. Slyšeli jsme první výstup dalšího již čtvrtého ročníku předávání cen Moravskoslezských kulturních cen Jantar, tentokrát za rok 2020. Loňská sezóna byla u nás stejně tak jako všude ve světě poznamenaná koronavirovou pandemií. O to radostněji můžeme prožívat situaci dnešní, která dovoluje opět se zde v Dolních Vítkovicích setkat v takto hojném počtu a ocenit nejvýraznější tvůrčí výkony umělců spojených s Moravskoslezským krajem, tedy alespoň ty výkony, které mohly být divákům představeny. Někdo by možná mohl namítnout, má předávání cen v době zavřených divadel, zrušených koncertů a uzavřených galerií smysl? Má. Protože je moc ráda moderuju. Doufám, Lumíre, že ty taky? Já jsem se nemohl dočkat. Skvěle, já taky ne. Ale hlavně proto, že je vlastně zajímavé, jakým způsobem si umělci s touto situací poradili. Hudebníci se pustili do streamování a pracovali na nových albech, herci začali hrát divadlo. Buď pro sebe, nebo online, tanečníci vystupovali na veřejných místech a to často s minimální možností výdělku za své výkony. A právě v těžkých dobách se nejvýrazněji projevuje umělecká kreativita. No, pochopitelně také organizátoři cen Jantar museli s ohledem na novou situaci přistoupit k programovým změnám, které ale pevně věřím přijmete s pochopením. Ano, vzhledem k trvání uplynulé divadelní sezóny v délce 2 či 3 měsíců, totiž dnes neproběhne udílení cen Jantar v divadelních kategoriích balet a taneční divadlo, opera, opereta muzikál a činohra. Což ale neznamená, že by divadelníci o svá ocenění přišli. V příštím roce budou poroty hodnotit najednou celé dvouleté období, tedy roky 2020 a 2021. Těšit se můžeme už nyní. Ale i v tomto pro kulturu nepříznivém čase vznikla v divadlech našeho kraje řada pozoruhodných projektů, ať už ve veřejném prostoru nebo online prostředí. A proto bude do programu večera zařazen speciální blok, ohlížející se za těmi nejzajímavějšími z nich. Další novinky jste si možná už všimli, jedná se o tištěný bilten, asi takový to, v němž mimo jiné najdete přehled všech nominací, včetně jejich zdůvodnění. Ostatně to nejdůležitější z let minulých se nemění, především pestrost a vytříbenost programu, který nás dnes večer čeká. Opět bude jeho součástí řada mimořádných vystoupení, z nichž mnohá vznikla speciálně pro tento večer a vy je budete mít možnost spatřit a slyšet vůbec poprvé. Stejně tak se, milí diváci, nezměnila ani moderátorská dvojice. To jste rádi, víte. A tak jako v předchozích letech vás dnešním večerem budou provázet Lumír Olšovský a Lada Bělašková. Krásný dobrý večer. Ale ještě, než přistoupíme k vyhlašování, rádi bychom zmínili ty, bez nichž by letošní gala večer udílení cen Jantar nemohl proběhnout. A kterým na závěr zatleskáme. Gala večer a realizaci celého projektu zaštiťuje společnost Pro Jantar SRO. Velké poděkování patří generálnímu partnerovi Moravskoslezskému kraji. Hlavním mediálním partnerem a koordinátorem 8 odborných porod a kolegia pro cenu Jantar za celoživotní přínos je internetový kulturník
deník Ostravan.cz, který je také nezávislým garantem regulérnosti nominací a hlasování o laureátech. Významnými sponzory jsou stavební společnost Tomáš Štraub a obchodní centrum Outlet Arena Moravia. Gala večer se koná za finanční podpory statutárních měst Ostrava, Frýdek Místek a Opava. Dalšími partnery jsou pak skupina ČES a společnost Heimstaden a Silver BC. Děkujeme. Děkujeme. A nyní už k vyhlášení výsledků v první kategorii. Vážná hudba. V kategorii solista roku byli na cenu Jantar za rok 2020 nominováni Nicole Bóková za album Unravel, které natočila v triu s kontrabasistou Martinem Kociánem a bubeníkem Michalem Věřgoněm. Karel Dohnal za nahrávku alba Czech Music for Clarinet. Ocenění zaslouží i jeho aktivní nahrávací činnost s Janáčkovou filharmonií Ostrava. Eliška Novotná za nahrávku CD Complete Piano Work ostravského skladatele Eduarda Dřízky. Jsou nominace. Cenu Jantar za rok 2020 v kategorii Vážná hudba solista roku předá Kateřina Pěchovič, tisková mluvčí společnosti Heimstaden. Dobrý večer. Dobrý večer. Tajuplná obálka je připravena. Ano. Cenu Jantar v kategorii Vážná hudba solista roku získává Karel Dohnal. Gratulujeme. První vítěz letošního předávání cen Jantar. Gratulujeme a mikrofon je váš. Tak já moc krát děkuju za tuhle krásnou cenu. Jsem velmi potěšen, že jsem ji dostal, protože to je obrovské ocenění práce a práce nejenom mojí, ale práce mých kolegů, kteří se podíleli na tomhle CDčku a vlastně celé té sezóně, která proběhla. Jmenovitě jde o Elišku Novotnou, která je taky nominovaná v této kategorii, která hrála na klavír, Lukáš Michal, který hrál na klavír, Benda Kvartet, Pavla Vykopalová, sopranistka, a moc bych jim chtěl poděkovat za tu spolupráci, kterou pro to udělali. Je mi líto, že cena jenom jedna v této kategorii, protože jsem si poslechl CDčka Elišky Novotné a Nicole Boukové a říkal jsem si, že to musí dostat tyhle dvě dámy, protože jsou úplně skvělé, takže budu doufat, že to dostanou příště. Každopádně moc děkuju a jsem velmi šťastný, že jsem to dostal. Děkuju. Moc gratulujeme. Gratulujeme. Gratulujeme Karlovi Dohnalovi, děkujeme Kateřině Pěchovič a podíváme se na nominace v další kategorii. V kategorii Hudební těleso roku byli na cenu Jantar za rok 2020 nominováni Czech Slovak Cello Quartet za album Music for Cello Quartet. Janáčkova filharmonie Ostrava za koncertní i nahrávací činnost organizovanou v roce 2020.
Trio barokní hudby za album Staří čeští mistři za hranicemi země. Cenu Jantar za rok 2020 v kategorii Vážná hudba, hudební těleso roku předá Vladislav Sobol, tiskový mluvčí skupiny ČES pro Severní Moravu a Slezsko. Dobrý večer. Obálka je připravena. Hezký večer. Cenu Jantar v kategorii Vážná hudba, hudební těleso roku získává Trio barokní hudby. Trio barokní hudby. Tak, uvidíme, kolik jich přijde. Pokud je to trio, tak by jich mělo být kolik? Předpokládáme tři a věřím, že volba právě jejich vítězství nepadla s ohledem na velikost našeho pódia. Dobrý večer. Gratulujeme. Takže duo barokní hudby. Ahoj. Trio, ale jsou dva. Další spolužák. Fakt? Mm. Moc rád se sem k vám vracím. Taky jsem potkala pár spolužáků. Počkej, slavnostní chvíle, nesmíme to rušit. Ano, mikrofon je váš samozřejmě. Takže nejprve bych vysvětlil, že trio jsou skutečně tři lidi a omlouváme kolegu Dušana Foltýna, který bohužel pracuje ve Janáčkově filharmonii a má dneska koncert. Tak, my jsme v úplně stejné situaci jako kolega Karel Dohnal. Když jsem slyšel všechny ty nahrávky a činnosti, tak jsem si říkal, že to musí dostat ti ostatní. Takže moc krát děkujeme všem, kteří se podíleli na realizaci, rozhlasovému týmu z Pisarova Mixa Vírek, panu Martinu Monsportovi z Příbora, který nám umožnil a zařídil vlastně nádherné varhany, také starostovi města, který nám zařídil to, že jsme mohli vůbec nahrávat, protože tam kolem v té době jezdili kamiony, neb se stavila dálnice. Takže policie odklánila dopravu v době nahrávání. A také děkujeme porotě, která si vlastně vybrala, tak říkajíc, menšinový žánr i za tu barokní hudbu. Tak moc děkujeme. Taky pár slov. Ale pozor, už ti cena utíká do hlediště. Jo, takže asi jenom krátce. Moc krát poděkovat, už mi vypršel čas asi. Děkuju moc krát za cenu, jsem šťastný, že na konci mé kariéry hudební jsme dostali tohoto ocenění. Děkujeme. Moc gratulujeme. Ještě jednou gratulujeme duu z tria barokní hudby. Ano. A u hudebních tónů zůstaneme i v dalších okamžicích. Čeká nás totiž pěvecké vystoupení, v němž zazní skladba významného ostravského rodáka a jedné z předních hudebních osobností současnosti. Dámy a pánové, pěvecký monolog Mariši na text Bratří Mrštíků a hudbu Edvarda Schiffauera přichází zaspívat operní pěvkyně Simona Mrázová. Pane Vavro, co jsem vám udělala, co jsem udělala, že mě tak pronásledujete, že mě pronásledujete. Dík, přece vidíte, že se rukama, nohama bráním. Srdcem stojím proti vám a přece chcete, abych byla vašou ženou. A vašo byt nemůžu, pane Vavro, nemůžu. Dík tu nejde o
že je to ještě horší, než si sama myslím. Vždyť vy máte děti a nebojíte se, že se vám lidi vysmějou. Lidi vysmějou. Rozmyslete si to, pane Vávro, rozmyslete, ještě je čas. Chcete, abych šla s vámi na faru, potom ku svaté zpovědi a přijímání? Jak si vemete na svědomí tak těžké řech? Před Boha chcete jít a nebojíte se ho. Rozvažte si, co před sebe berete. Pán Bůh vás potrestá. Simona Mrázová a a kapela Monolog Mariši, jehož autorem je ostravský hudební skladatel Edvard Schiffauer. Simona Mrázová. A ani teď oblast hudby neopustíme. Již 2 roky jsou součástí vyhlašování ceny Jantar výjimečné okamžiky spojené s udílením ocenění za celoživotní přínos. Připadají osobnostem, které svým dílem přesáhly hranice regionální i české kultury a svou celoživotní činností výrazně převýšily běžný standard ve svém oboru. Stejně jako v předchozích letech rozhodlo o letošních 2 držitelích odborné kolegium složené z respektovaných představitelů kulturního života Moravskoslezského kraje. Kromě ocenění soškou, jež má na rozdíl od ceny Jantar udělované v základních kategoriích pozlacenou základnu, je s tímto oceněním spojena ještě jedna prestižní událost, a sice instalace hvězdy se jménem laureáta na Jantarovém schodišti slávy na Bolt Tower zde v dolní oblasti Vítkovice. Ano, po fotografovi Jindřichu Štrajtovi, zpěvačce Marii Rotrové, výtvarníkovi Eduardovi Ovčáčkovi a hudebním skladateli Milanu Báchorkovi převezme první letošní cenu Jantar za celoživotní přínos další jedinečný tvůrce a interpret v oblasti vážné hudby. A to s rukou náměstka hejtmana Moravskoslezského kraje Lukáše Curila. Dobrý večer, pane náměstku. Dobrý večer. Bude nějaká zdravice? Vážené dámy, vážení pánové, jsem skutečně rád, že se tady po roce scházíme a že ocenění Jantar bylo dokonce udělováno i v minulém roce, kdy byla taková perzekuce v podstatě kultury díky covidové pandemii. A v té době jsem říkal před rokem, že kultura si to zaslouží a že je jedna z mála odvážných, který to ocení i v tomto roce. Dnes bych možná řekl to, že jednou Tomáš Halík řekl, že kultura je způsob, jakým člověk reaguje na smysl života. A myslím si, že ten rok a půl trošku uzavření té kultury a kulturního vyžití se poznamenalo ve celé společnosti a kdo z nás má kulturu rád a potřebuje ke svému životu, tak cítí určitý deficit. A tak beru toto ocenění nejen jako ocenění jednotlivců, ale ocenění celé kulturní obce a kulturního života, a to nejen v našem kraji. A tak si tento večer krásný užijeme, protože si myslím, že kultura si to zaslouží a zaslouží si právě i to prestižní ocenění v rámci našeho kraje. Takže pěkný večer.
A kdo tedy bude dalším nositelem ceny Jantar za celoživotní přínos? Ne, pane Curl, neodpovídejte, já poprosím o projekci. Patří k nejvýraznějším hudebním osobnostem Ostravy a k nejrespektovanějším českým klavíristům posledního půlstoletí. Jeho všestranné koncertní i nahrávací aktivity budily vždy velké uznání. Kromě umění interpretačního si ocenění zaslouží i jeho dlouholetá a soustavná činnost pedagogická, která mimo jiné výrazně podnítila mezinárodní úspěchy řady jeho žáků. Zcela zásadní je jeho přínos pro rozvoj ostravského uměleckého školství v 90. letech a pro vznik Fakulty umění Ostravské univerzity. Záslužné jsou i jeho aktivity při organizaci ostravského hudebního života. Rodák ze Slezského Šumbarku letos v březnu oslavil své 84. narozeniny. Laureátem ceny Jantar za celoživotní přínos v kategorii Vážná hudba se stává Rudolf Bernatík. Bernatík. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. Gratulujeme vám k ceně Jantar. Moc gratulujeme. Obecenstvo v multifunkční aule Gong vstává. Já už bych chtěl mluvit. Nevím, komu mám poděkovat, protože jsem překvapen teda, ale myslím si, že mě navrhnuli moji kamarádi, protože my se tady všichni známe a vidíme si do kuchyně. A to, co jsem teď dostal, to znamená, jako za celoživotní dílo, tak to nevím, jak to mám nazvat, ale je faktem, že první rozhlasovou nahrávku jsem měl, podržte, před 73 lety. Takže to mi bylo 10 let a začal to rozhlas, se kterým jsem dodneška jako doma. A když už teda mám poděkovat, tak zlomově pro nejen mě, ale celou generaci bylo založení Vyšší hudebně pedagogické školy. To byla konzervatorní škola vlastně. A tam jsme získali základy, které se teprve dneska ukazují jako velikánské, velikánské. Dále bych chtěl poděkovat ohromné spolupráci s Janáčkovou filharmonií Ostrava. Přál bych vám, když tak přijdete před orchestr, před první sál a zahrajete si s nimi listu v koncert nebo Rachmaninova a tak dále, že nic krásnějšího asi neznám. Proto ohromně oceňuji současné mladé klavíristy, které máme, a podržte se, opravdu světové úrovně v Ostravě, nebo respektive, kteří pocházejí z Severomorského kraje. Ať se jedná o Lukáše Vondráčka, ať se jedná Ivo Kahánek, Martin Kasík, Jan Bartoš, toho méně známe, ale je to obrovský klavírista, nebo dneska navržená Eliška Novotná. To jsou všechno lidé, kteří, kdyby byli fotbalisté, tak to jsou
samý Ronaldové a Messi a podobně. Takže já se před těma hluboce skláním. Skláním se před tím, že Ostrava dovolila naprosto nepředstavitelnou věc, a to je vznik uměleckého vysokého školství v kraji. My jsme třetí a je fakt, že Praha a Brno vznikla Praha v polovině 19. století, kdežto my až v polovině 20. století, takže je to ohromné. Prostě velice se skláním před tím, co dokázali umělci a klavíristé za celou tu dobu. Děkuju vám. Krásné. Moc gratulujeme, pan profesor Rudolf Bernatík. A cena se přežila. Válí, ale přežila. Má pozlacenou základnu, pane profesore. To zlato to drží. Děkujeme, pane náměstku. Děkujeme a gratulujeme. A gratulujeme ještě jednou k ceně za celoživotní přínos. Před námi je další hudební vystoupení a mě napadá, že jsem ještě letos nepochválil tvoji róbu, Lado. A musím teda ocenit, že jsi hodně vyvážila, že se pořád pohybujeme v oblasti vážné hudby a že jsi to vyvážela tím veselým kostýmem. Nic, zpátky k věci. Přivítejme prosím klavíristku Nicole Bokovou, letošní nominantku na cenu Jantar v kategorii Vážná hudba. Ano, která zahraje pátou etídu z cyklu Etude Tableau, opus 39, od Sergeje Rachmaninova. Nicole Boková.
Etída Sergeje Rachmaninova a Nikol Bolková. Teď se ale přesuneme k nominacím na cenu Jantar v kategorii literatura. Literatura. V kategorii literatura byli na cenu Jantar za rok 2020 nominováni Ivan Binar za vzpomínkovou knihu Bezstarostná léta bezradná. Publikaci vydalo ostravské nakladatelství Protimluv. Lenka Kuhar-Daňhelová za sbírku básní Jaká nesmrtelnost. Sbírka vyšla péčí ostravského nakladatelství Protimluv. Petr Sagittarius za trilogii Trojkund. Knižní triptych vydalo nakladatelství Argo. A cenu Jantar za rok 2020 v kategorii literatura předá vedoucí odboru kultury a památkové péče Moravskoslezského kraje Karin Veselá. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem, jsem vybavena a já jsem velmi ráda, že byla tahle ta kategorie zařazena a jenom z jednoho důvodu mě k literatuře, já teda knihy osobně miluju a děkuju za to v druhé řadě sedící Zlatě Holušové. A málo kdo ví, že Zlata učila na gymnáziu v Bílovci právě literaturu a dějepis. Takže díky Zlatě nejenom Kolorsy v Ostravě, ale třeba i láska k literatuře. Taky děkujeme. To je krásné. Tak, já si dovolím otevřít obálku a ještě dřív, než vám přečtu jméno vítěze, tak bych chtěla říct, že vedení Moravskoslezského kraje se rozhodlo vítězi udělit mimo sošky taky mimořádnou cenu v hodnotě 10 000 korun. No výborně. No to je krásné. Takže cenu Jantar v kategorii literatura získává paní Lenka Kuhar-Daňhelová. Dobrý večer. Dobrý večer, gratulujeme vám. Takže společně se soškou získáváte 10 000 korun na další dílo. No, to je výzva, že? I pro další kategorie. Děvčata si špitají něco veselého. Mikrofon je váš, prosím. Dobrý večer, my si tady špitáme o oděvech. Já strašně moc děkuji, chtěla jsem říct přesně to, co jste říkala před chvilkou. Jsem strašně ráda a mile překvapená, že takhle skvělá soutěž má ve své kategorii i literaturu a ještě ke všemu poezii, která vždycky stojí trošičku stranou. A moc ráda bych poděkovala porotě, svému vynikajícímu a skvělému nakladateli Jiřímu Macháčkovi a celému týmu nakladatelství Protimluv, protože mám pocit, že nevydávají špatné knihy, vydávají jenom dobré knihy. A děkuji svému Petrovi, který je vždycky se mnou, když ty básně vznikají a ví sám, co to obnáší. Děkuji. Gratulujeme. Vaše díky samozřejmě pořadatelům cen Jantar vyřídíme a ještě jednou děkujeme. Gratulujeme Lence Kuhar-Daňhelové. Tak a v následujícím vystoupení si užijeme jediné taneční číslo dnešního večera. Proběhne v podání členů baletního souboru Národního divadla Moravskoslezského, kteří představí choreografii Bolero z baletu Don Quixote Národního divadla Moravskoslezského. Bolero v choreografii Michala Štípy podle Mariuse Petipy a Alexandra Gorského zatančí Laura Moreno Gasula, solistka baletu, a Koki Nishioka, první solista baletu Národního divadla Moravskoslezského. Tak si to užijte.
Laura Moreno Gasula a Koki Nishioka. Jak jsme avizovali již v úvodu, organizátoři letošního ročníku udílení cen Jantar se rozhodli do programu zařadit také dva speciální divadelní bloky. Jejich prostřednictvím by měl být alespoň částečně kompenzován prostor, který dnes bohužel nemůžeme věnovat předávání cen v divadelních kategoriích. Ano, proto se pojďme alespoň symbolicky ohlédnout za nejrůznějšími aktivitami, jimž se divadla našeho kraje v době covidové věnovala. Jak se s uzavřením hlediště vyrovnalo Slezské divadlo v Opavě? Bezprostředně po zákazu hrát se tato scéna zapojila do oslav výročí 17. listopadu, kdy symbolicky přesně v 17.11 zahrál žestový septet divadla českou hymnu. Dále divadlo začalo s nabídkou pravidelné čtvrteční dávky kultury v podobě vlastních online divadelních novin. Na konci ledna 21 všechny potěšil baletní soubor záznamem svého představení Identities. A Slezské divadlo se připojilo k iniciativě s názvem Otevřené výlohy na podporu ochromené kultury a dalších zavřených podniků. Dále herci oprášili netradiční zpracování známých Erbenových balad ze sbírky Kytice a natočili jej pro online zhlédnutí, které se setkalo s velkým ohlasem. Těšínské divadlo. To se pustilo do nahrávání seriálu pro děti na základě představení Velká policejní pohádka. Vznikla tak řada 5minutových dílů, prezentovaných na Facebooku a YouTube a také na Dramoxu. Herci Těšínského divadla se rovněž rozhodli pomoci těm, kteří zůstali bez kontaktu se svými blízkými a připojili se k projektu společnosti ADRA. Navštěvovali klienty v domovech pro seniory se zvláštním režimem. Dále Těšínské divadlo připravilo v české i polské verzi veselou jarmareční pohádku Čert a Káča na motivy pohádky Boženy Němcové. Na konci sezóny vyjelo Těšínské divadlo do Hradce Králové a prezentovalo se na Mezinárodním divadelním festivalu Regiony představením Gulliverovy cesty. A teď divadlo Loutek Ostrava, to hrálo od začátku prosince 2020, každou neděli online. Proběhlo celkem 26 online streamů, z toho 3 premiéry. Každý stream sledovalo mnohonásobně vyšší množství diváků, než by se vešlo do obou sálů. V první jarní vlně členové divadla Loutek Ostrava četli pohádky, točili videodílny. Na podzim vyslali do online světa výzvu Loutky doma, kterou motivovali rodiče ke kreativnímu tvoření s dětmi. Všem třem divadlům patří určitě velký dík a potlesk za jejich snahu zůstat s diváky v kontaktu i v době, kdy nemohla vykonávat svoji činnost. Tolik prozatím o aktivitách divadel Moravskoslezského kraje v době covidové a co nás čeká teď? Teď nás čeká vyhlášení výsledků v kategorii výtvarné umění. Výtvarné umění. V kategorii výtvarné umění byly na cenu Jantar za rok 2020 nominováni Václav Buchtelík za samostatnou výstavu nazvanou Pod doutnajícím nebem roztrhal jsem kůže knih v galerii Dolu Michal. Marta Kolářová za výstavu v Galerii výtvarného umění v Ostravě. Jiří Surůvka za zásadní přehlídky svého díla v zahraničí ve slovinské galerii MMC Kibla a ve slovenské galerii umenia Ernesta Zmetáka v Nových Zámkoch. Gratulujeme nominovaným a cenu Jantar za rok 2020 v kategorii výtvarné umění předá pan Milan Weber, kurátor ostravské výstavní síně v Sokolská 26 a zároveň člen výtvarné poroty. Tak,
Máme ho. Pan Weber se blíží. Dobrý večer. Kdo získává cenu Jantar za rok 2020 v kategorii výtvarné umění? Vážení přítomní i nepřítomní, podíváme se do obálky. Tak. A překvapení se nekoná, poněvadž cenu Jantar 2020 v kategorii výtvarné umění 2020 získává Jiří Surůvka. Jiří Surůvka má velkou radost, vyskočil ze sedadla a běží k nám. Zdraví se s hosteskou. Ano. Dobrý večer, dobrý večer. Gratulujeme. I nás. Gratulujeme. Ano, pódium je vaše. Nejenom cena. Teď už i mikrofon, pane Surůvko. Také květinu si můžete vzít a říct nám pár slov. Mikrofony jsou připraveny. No tak já jsem strašně ukecanej, takže když jsem si přečetl, mám připravit nějaký krátký proslov, tak jsem říkal, to nedokážu. To jsem pitli, kdyby náhodou, jo? Tak jsem si nepřipravil vůbec nic a říkal jsem, že budu stručný. Tak díky. Díky. A mi se ještě nechce. Aha. Že ty výtvarníci těch cen moc nemají, že? Tak si to tady užiju ještě chvíli, ano. Ale budu mlčet. Jistě. Příjemná chvíle. My vám gratulujeme, pane Surůvko. Radost je obrovská a my moc gratulujeme. Tedy cena Jantar v kategorii výtvarné umění bez překvapení, jak říkal pan Weber, je udělena. Vážení diváci, zde v Aule Gong, posluchači rozhlasového streamu na rádiu Ostravan, i vy, kteří následujete v živém videopřenosu. Musíme zamávat, ještě jsme YouTube. Nemávali. Ahojte. Kde je kamera, Lado? Asi tam, nevím. Tam? Ahoj. Náš program dospěl do své poloviny. Ano, je to neuvěřitelné, už bude pauza. Všichni se jistě nemůžeme dočkat malého občerstvení, určitě si něco dáme. A během přestávky a po ní bude samozřejmě následovat druhá polovina gala večera. Taky zajímavá jako ta doteď. Než se vydáme občerstvit do foaje, vychutnejme si ještě jedno vystoupení. V skladbu, k níž napsal hudbu i text Jiří Krhut, a vy dnes můžete slyšet v hudební instrumentaci Jana Lstíbůrka. Dámy a pánové, prásknu bičem. Jiří Krhut, Štěpán Kozub a Barbara Kanizová. Doprovází orchestr operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského a koncertní sbor Permoník. To ráno poslední, dříve než se rozední, hodím přes plot všechno zlé a prásknu bičem. Neboj, neví ještě ne, že má moje rysy vtištěné. Já blázen posedlý, plavu v něčem. Odpusť mi, má nevěsto, už ji nechci ne, tuhle těžkou roli, snad se ti to příště podaří a půjdeš s jiným k oltáři, ať vám čápy vyletí vysoko nad topoli. Thank you.
poslední, vstaneš, tak se rozhlédni, pak hoď přes plot všechno zlé, daleko mezi stvoly. Tohle nechceš, tohle ne, vy dvě moje lásky schoulené, já blázen posedlý, snad tě to nezabolí. Zabolí. Daleko mezi stvory. Prásku byče. Rádio Ostravan. Jiří Krhut a Štěpán Kozub spolu s koncertním sborem Permoník a 20členným orchestrem uzavřeli první polovinu gala večera s vyhlášením Moravskoslezských kulturních cen Jantar. Ze studia Rádia Ostravan vás zdraví Toby a než se publikum v sále auly Gong trošku protáhne, aby mohl program pokračovat, zahrajeme si pár písní interpretů, kteří si cenu Jantar odnesli v minulých letech. Začít nemůžeme nikým jiným než samozřejmě Davidem Stipkou, který se stal trojnásobným držitelem ceny Jantar za rok 2017. Takže David Stipka, Eva Farna a píseň roku 2017. Dobré ráno, milá. Ještě jsem nespal, milá, a už asi nezaberou. Ne, prášky nechci, možná jen ty, co už se po nich neproberu. Moc dobře víš, můj milý, že většinu tvých stavů beru, ale tohle nechci, teď platím příliš, jen za důvěru. Žít má milá tisícem různých směrů,
já správný neznám, tak promiň, asi ti ho nevyberu. Zněla píseň Davida Stypky a Evy Farné Dobré ráno, milá, ze studia Rádia Ostravan vás zdraví Toby a teď nás čeká další držitelka ceny Jantar za rok 2017, Vladi Vojna Lačia, a následně si pustíme taky skladbu Beaty Hlavenkové, držitelky ceny Jantar za rok 2019. Čekáme tedy na pokračování přenosu z Auli Gong, kde právě teď probíhá udílení ceny Jantar za rok 2020, tedy 2020. Pěkný poslech. Krví, krví, kde
za mrtvé se modlí ve dne a v noci za zdravé se modlí, kde nuzáky pryč nevyženou, co na nárožích se dávají, kde v rakvích i spány jdou své mrtvé pohřbívají. Kouzelná černí lesa, vídala, že je slepá, plávala druhou rukou, objímala svoje děťa, dnes spává ponorená, celá žena dnes spává ponorená. Oh,
láska slepá. Dnes spáva ponorená. Náladě ještě chvíli zůstaneme. Nositelem ceny Jantar za rok 2019 se stal vynikající klavírista Tomáš Kačo, novojičínský rodák, který nyní žije ve Spojených státech. Ten před 2 lety vystoupil i na galavečeru Gongu se svou jazzovou parafrází české lidové písně Široký, hluboký. A právě tuto píseň si teď pustíme. Vydržte u svých přijímačů a za chvíli přepojíme do auly Gong, abychom s vámi mohli sdílet atmosféru letošního galavečera. Připomínám, že ve druhé polovině ještě vystoupí ostravská muzikálová hvězda Hana Fialová, kapela Kofein s orchestrem a koncertním sborem Permoník, ale taky Kateřina Kněžíková a ostravský bard Jaromír Nohavica. Ze studia Rádia Ostravan vás zdraví Toby a těšíme se na pokračování galavečera. Thank you.
Ve druhé polovině večera budou uděleny ceny ve čtyřech kategoriích populární hudby, a to v kategoriích píseň roku, kapela roku, interpretka roku a interpret roku. Kromě toho budou uděleny také dvě speciální ceny za nejvýraznější divadelní streamy v období lockdownu a udělena bude také další cena za celoživotní přínos kultuře Moravskoslezského kraje. U mikrofonu Rádia Ostrava je Toby a teď už následuje kapela February, ověnčená cenou kapela roku 2018. Kdo se stane kapelou roku 2020, to se dozvíme už za pár okamžiků. Přeji vám příjemný zbytek večera, poslouchejte Rádio Ostravan a poslouchejte hudbu Moravskoslezského kraje. Hezký večer.
terre qui m'obsède jour et nuit. Cette terre n'est pas née d'aujourd'hui. Elle vient d'aussi loin que je viens, traînée par 100 000 musiciens. Un jour, cette heure me rendra folle. 100 fois, j'ai voulu dire pourquoi. Mais elle m'a coupé la parole. Elle parle toujours avant moi. Et ça va, couvre ma voix. Padam, padam, padam. Il arrive en courant derrière moi. Padam, padam, padam. Il me fait la coudie, souviens-toi. Padam, padam, padam. C'est un air qui me montre du doigt. Et je traîne après moi comme une vraie d'erreur. Cet air qui sait tout par cœur. Il dit rappelle-toi tes amours. Rappelle-toi puisque c'est ton tour. Y'a pas de raison pour que t'implores pas, avec des souvenirs sur le bras. Et moi, je revois ce qui reste, mes ventes à faux battre d'amour. Je vois sans trop battre des gestes, toute la comédie des amours sur cette terre qui bat toujours. De je t'aime et de 14 juillet. Padam, padam, padam. De toujours qu'on achète au rabais. Padam, padam, padam. Des bâtiments à la par paquet. Et tout ça pour tomber juste au coin de la rue. Sur l'air qui m'a reconnu. Je repars à zéro. Je repars à zéro.
par ma vie, car mes choix aujourd'hui, ça commence avec moi. Dámy a pánové, to je ostravská reinkarnace Edith Piaf, Hana Fialová. Orchestr operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského s dirigentem Jakubem Žítkem. A dvě slavné skladby Edith Piaf, Padam Padam a Non je ne regrette rien. Hanka Fialová. Jistě jste si užili toto v skutku velkolepé zahájení druhé části gala večera předávání cen Jantar za rok 2020. Přejeme vám tedy ještě jednou krásný dobrý večer. Ano, vám v sále i divákům video přenosu na kanále YouTube a všem posluchačům živého streamu na Rádiu Ostravan. U Rádia Ostravan se na chvíli zastavme, Lumíre. Rádi bychom blíže totiž představili tento projekt. Za jehož vznikem stojí podobně jako v případě kulturního webu Ostravan.cz a Moravskoslezských cen Jantar novinář, hudební dramaturg a nadšenec Aleš Honus. Patrně dohlíží v zákulisí. Rádio Ostravan je novým multižánrovým internetovým... Je tady. Dohlíží v hledišti. Tak si dám ještě větší pozor. Rádio Ostravan je novým multižánrovým internetovým hudebním rádiem, které zahájilo vysílání v neděli 20. září 2020. V současnosti se jedná o jedinou audioplatformu, na níž posluchači mohou 24 hodin denně slyšet výhradně hudbu interpretů spojených s Moravskoslezským krajem. V tomto směru jde o ojedinělý projekt, jehož programová náplň se navíc stále rozrůstá. Ano, přejeme Rádiu Ostravan podobný úspěch, jaký se podařilo dosáhnout nám Jantar. My se už ale teď vrhneme do druhé poloviny gala večera, protože program je opravdu nabitý. Čeká nás řada dalších skvělých hudebních vystoupení a předání ocenění v několika kategoriích. Pojďme tedy rovnou na další vyhlášení. Populární hudba. V kategorii Píseň roku byly na cenu Jantar za rok 2020 nominovány tyto skladby. Píseň Prásknu bičem Štěpána Kozuba a Jiřího Krhuta. Prásknu bičem, snad tě to nezabolí, daleko mezi stvoly. Píseň Emil P. Jaromíra Nohavici. Můj kamarád Emil P., když mu bylo skoro 30 let, se dozvěděl, že má zlou nemoc, že může umřít, co nevidět. Píseň September Mária Šeparoviče a bandu. Leaves are falling, my friends are calling. If you want, we'll go there. Will they see me and remember? It's the season of September. Za rok 2020 v kategorii Populární hudba Píseň roku předá Petr Leder, ředitel outletového centra Outlet Arena Moravia. Dobrý večer. Dobrý večer, pane řediteli. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Tak, jdeme na to. Jsme na pěti, jdeme na to.
Cenu Jantar v kategorii píseň roku získávají Jiří Krhout a Štěpán Kozub. Štěpán Kozub a Jiří Krhout získávají cenu Jantar za píseň Prásknu bičem, kterou jsme dnes večer už mohli slyšet. Dva pánové dostávají dvě ceny. Poprte já bych ještě chtěl pozvat tady naši zpěvačku Barunku Kanizovou, protože ta je nedílnou součástí našeho dua. To je zvláštní, že trio, duo dostalo jednu cenu, že? A pánové dostali dvě. No, to je hodně zvláštní. Takže kdybyste měli ještě jednoho, tak by se ji taky hodil, ale tak my si potom se Štěpánem Losnem, kdo jí to třeba půjčí na týden nebo tak. Já bych chtěl... To by chtěli všichni, ale pak. I ty, Lado. Já už mám. Tak já nevím, co na to mám říct. V zákulisí si mi říkala, že chceš ještě jednu. Já bych chtěl, poděkovat vlastně Štěpánovi, který mě inspiroval k té písni, kdy za mnou přišel, abych tu písničku mu napsal a tím vlastně odstartoval všechny naše písničky, které jsme na desce Prásknu bičem napsali a Barunce, která k tomu tak krásně sekunduje svými hlasy a vokály. Takže děkuju moc. Štěpáne. Já budu úplně stručný. Já bych chtěl poděkovat Jirkovi i Barunce za to, že jsme to album spolu vytvořili a Jirkovi za to, že jako se nelekl toho, že chce herec zpívat. No, tak ono to je takové. Já se úplně nepovažuji za zpěváka, o to víc si toho cením. Je to pro mě zároveň překvapení a jsem rád, že jsme to dali dohromady. Děkujeme. Gratulujeme. Píseň roku Prásknu bičem. Pánové Krhout, Kozub a dáma Kanizová. V kategorii Kapela roku byli na cenu Jantar za rok 2020 nominováni kapela Behind the Door za album Ra. Kapela Ensemble Flair za nahrávku Kapka ke kapce. V daleké světy, o květích, že chce živé, lampiony, komety, letí ke mně vstříc. Kapela Tarafuki za album Motyle. Lásku za závoj, co bys bylo, kdyby mstilo srdce vlastní žál. Co bys bylo, kdyby bylo štěstí na podpál, potom by už v nás byl jen pustej mrál. Nominace tedy známe. Cenu Jantar za rok 2020 v kategorii populární hudba kapela roku předá Tomáš Štraub, jednatel společnosti Tomáš Štraub SRO. Dobrý večer. Kdo je tedy kapelou roku? Dobrý večer, dámy a pánové. Tak se na to podíváme. Tak to vypadá, že cena Jantar letos pojede do Frýdku Místku. Vítězem je kapela Behind the Door. Behind the Door. Behind the Door. Kapela roku. Blahopřejeme kapele roku a teď jsem zvědavý, kdo se ujme slova. Ano. Tak si to nějak rozdělte a pojďte nám něco říct. Takže dobrý večer, to je úplně první věc, kterou vám řeknu. My
jsme byli v podstatě už překvapeni tou nominací, protože přeci jenom ta naše hudba tím, že je instrumentální, tím, že se ní nespívá, až na několik výjimek, a tam se možná o zpěvu moc nedá mluvit, tak přeci jenom není úplně předurčena k tomu, aby byla nominovaná zrovna na takovou cenu. Takže už samotná nominace v tak skvělé společnosti pro nás byla velkým a příjemným překvapením. Ale to, že jsme tu cenu vyhráli, tak to je v podstatě z mého pohledu úplně neuvěřitelné. Takže moc děkujeme samozřejmě porotě, moc děkujeme našim fanouškům, kteří nás poslouchají a podporují a v podstatě pořád nás ženou kupředu k další tvorbě. Slibujeme, že se budeme snažit i nadále vám všem dělat radost. Děkujeme moc a na dálku zdravíme naše kamarády a kolegy, kteří tady dneska nejsou, protože mají jiné povinnosti, kytaristu Radima Přidala, baskytaristu Lukáše Čuntu. Takže moc děkujeme za všechno. Behind the door. Gratuluju moc, kluci. Čerství nositelé ceny Jantar za rok 2020 v kategorii populární hudba kapela roku. Tak, pánové se usadí a v nastávajících okamžicích se můžeme těšit z návratu k hudební klasice. A to prostřednictvím pěveckého čísla Kateřiny Kněžíkové, držitelky ceny Jantar v operní kategorii. Lado, za rok který? 2019. Správně. Která přijde zaspívat slavnou árii Měsíčku na nebi. Jakém? Hlubokém. Výborně, si připravená. Z opery? Rusalka. Výborně. Od Antonína Dvořáka. Jsi si jistá? Doufám, ano. Ještě, to mi nedělej takové věci. Alexandra Starého. Takže... Ano, to je můj spolužák. Saša. Výborně, výborně. A my tady vyplňujeme čas, než tady se nám doveze klavír, víte? Takže Saša je můj spolužák. Výborně, nevím, co bych řekl o Kateřině Kněžíkové. Prostě přichází Kateřina Kněžíková. A Alexandr Starý. Nic po svoj chybě.
Kateřina Kněžíková a slavná operní árie Měsíčku na nebi hlubokém. Doprovázel Alexandr Starý. Kateřina Kněžíková. A nyní se vrátíme zpět do oblasti divadla k rekapitulaci online aktivit zbývajících scén našeho kraje. Tedy tady je druhý divadelní blok. Národní divadlo Moravskoslezské zahájilo online vysílání záznamů svých programů a inscenací a také virtuální prohlídky zákulisí. Hudební ředitel souboru opereta muzikál Jakub Žídek představil vlastní talk show Bez taktovky v komorním divadle 12, kde jako první hosta přivítal držitelku tálie Hanu Fialovou. Tanečníci Národního divadla Moravskoslezského se za diváky vydali do tramvají, na ostravské mosty a lávky přes řeku Ostravici. Do online aktivit se zapojila také opera Národního divadla Moravskoslezského, a to inscenacemi Toska a Hubička, odvysílanými na TV Noe. Úctyhodnou sledovanost zaznamenal také záznam činoherní inscenace Romance pro křídlovku, odvysílaný jako vzpomínka na dlouholetého dramaturga činohry Národního divadla Moravskoslezského Marka Pivovara. Jen od ledna do května letošního roku Národní divadlo Moravskoslezské připravilo na 50 samostatných pořadů uvedených v rámci divadla pod rouškou a plánuje stream záznamu inscenace Odcházení Václava Havla, to je mi povědomé, Lado. Ano, to jsme točili, no. Jo, a to je ta inscenace. Za to jsem dostala Jantara. Gratuluji ti po letech znovu k získání ceny. Já bych chtěla říct jenom takovou vsuvku, jo, že to je takové zvláštní. Já jsem taková malá rekordmanka, protože já spolu se svými kolegy jsem byla, myslím, nejdýl nominovaná, protože se ceny Jantar třikrát odkládaly kvůli pandemii. A tento rok se neudělují ceny jako herečka roku, takže jsem další rekordmanka, jakože to budu mít 2 roky. Teď jsi čekatelka, teď nejsi rekordmanka, teď jsi čekatelka. No ale mám tu, jakože letos ji nikdo nedostane, tak jsem to stále já. Jo, takhle. Ta herečka. No tak jsem vám chtěla říct, že to je takové hezké, že? Gratulujeme. Děkuju. Divadlo Petra Bezruče. Členové souboru se na jaře 2021 vydali za seniory Moravskoslezského kraje a svým divákům pravidelně prostřednictvím krátkých videí představovali jejich životní osudy. Jednalo se o unikátní projekt Stará láska nerezaví, který využíval prvky sociálně dokumentárního dramatu skrze autentické výpovědi reálných lidí. Dále se divadlo Petra Bezruče zapojilo do projektu Sleduj divadlo. Navíc krátce po uvolnění opatření v červnu 2021 přivezlo trochu radosti a dobré nálady komedii Bezruči v 60 minutách.
Komorní scéna Arena přistoupila v jarní i podzimní vlně ke zpřístupňování online archivu dernierovaných inscenací. Od listopadu pak v tomto divadle začaly streamovat inscenovaná čtení, připravovaná přímo pro tento účel. Pro noc divadel 2020 připravilo divadlo inscenované čtení běloruské hry Andreje Kurejčika Uražení Bělorusko. A v prosinci se pak jednalo o scénické čtení hry Tomáše Vujtka Ubohý večer. V lednu se v aréně vrhli na zpracování básní ruského undergroundového básníka Igora Cholina a vznikl tak kabaret Cholinova chovna. A nyní divadlo Mír. Divadlo Mír spustilo jako první divadlo z celé České republiky náhradní online program a následně i vlastní video platformu Mírplay, čímž dosáhlo obdivuhodné míry kompenzace výpadku svých příjmů ze vstupného. Dva dny po uzavření... Říká se tomu vkukné. Nové slovo. Dva dny po uzavření divadel v březnu 2020 divadlo Mír začalo streamovat program přímo z jeviště a připravovat rozličný obsah pro sociální sítě a na své kanály na YouTube. Online tvorba divadla Mír od té doby zaznamenala celkem bezmála 60 milionů zhlédnutí. Divadlo vyprodukovalo 3 celovečerní filmy, 4 filmové inscenace a více než 30 živě vysílaných live streamů. Za tyto své aktivity také bylo oceněno snad jako jediné divadlo v historii cenou českého internetu Křišťálová lupa. Propojení. Děkujeme. Já jsem totiž taky tak trochu mírová herečka, tak děkuju. V tomto výčtu je mnoho důvodů k potlesku. Propojením divadla Mír a jejich improvizační skupiny Tři tygři dosáhla tato scéna nebývalé popularity nejen v online prostoru. Dnes prosazení tohoto divadla do širokého povědomí diváků můžeme hodnotit jako jedinečný fenomén. Ano, myslím, že rovněž všechna tato divadla zaslouží za svoji aktivitu v období pandemie, kdy jejich hlediště musela zůstat prázdná, uznání a ještě jednou potlesk. Děkujeme. Odborná porota cen Jantar se rozhodla udělit speciální ocenění dvěma divadlům, jejichž zmíněné počiny byly shledány jako nejzajímavější. První speciální ocenění předá Zbyněk Pražák, náměstek primátora statutárního města Ostrava. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnes se tedy udělí ceny v skutku mimořádné. Milí přátelé moravskoslezské a ostravské kulturní scény, řekl bych slovy Milana Webera, žádné překvapení. Cena zůstává v Ostravě a cenu Jantar za mimořádnou uměleckou úroveň online streamu získává k mé velké radosti, co by člověka, který má na starosti a má ve své gesci ostravskou kulturu Komorní scéna Arena. Komorní scéna Arena. Měl by přijít ředitel Komorní scény Arena, pan Jakub Tichý. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, gratulace. A mikrofon je váš. Tak, dobrý večer. Tak já jako všichni ostatní také poděkuju. Chtěl bych poděkovat všem a za všechny, kdo se na přípravě všech těch streamů podíleli, speciálně Ivanovi Krejčímu a Tomáši Vujtkovi, jakožto hlavním strůjcům těchto streamů, všem, kteří se na ně dívali. Víte, oni, ty streamy vznikaly často za neobvyklých a mnohdy i mimořádně obtížných okolností, jak si asi dovedete představit, nebo možná nedovedete vůbec někteří. A věřím, že příště už se budou udělovat ocenění za živé jevištní výkony před diváky. A že už tedy cenu
za takovýto typ obsahu nikdy nedostaneme. Děkuju. Věříme taky. A gratulujeme ke zvláštnímu ocenění divadlu za online aktivity. Druhé zvláštní ocenění divadlu za online aktivity v době covidu předá primátor statutárního města Opava, pan Tomáš Navrátil. Taktéž dobrý večer. Tak krásný dobrý večer, dámy a pánové. Cenu Jantar za mimořádné originální online aktivity v době lockdownu získává divadlo Mír. Yeah. To je překvapení. Divadlo Mír, umělecký šéf Štěpán Kozub míří na jeviště. Máme tady někoho za divadlo Mír? Jinak bych to přebrala já, ale máme. Lado, běž se postavit taky ke Štěpánovi. Ne, gratuluju. Gratuluju vám oběma. Tak děkujeme, tohle ocenění patří mnoha lidem a já jsem ten jediný, kdo tady v tom sále je, tak není to o tom, že bych Lada tak na čtvrt jako a samozřejmě na to má taky svůj podíl, to bez pochyby. Já bych chtěl samozřejmě vyjmenovat všechny, kteří se na tomto všem podíleli. Ono to bylo docela komplikované, mnohdy to bylo složité, my jsme opravdu v divadle trávili tolik času, kolik jsme možná ani nechtěli. Byly to hodiny, desítky hodin, stovky hodin a se to vyplatilo. Tak já bych chtěl pozdravit všechny do divadla Mír, obzvlášť Alberta Čubu, který je mozkem vlastně tohohle všeho. A děkuju všem od paní uklízečky, přes všechny herce, přes všechny, co se na tom podíleli. Děkujeme moc. Děkujeme a gratulujeme divadlu Mír. Tak, tolik speciální ocenění pro divadla za jejich online aktivity v době pandemie. Ale ještě před námi stojí jeden divadelní úkol. Ano, předat cenu Jantar za celoživotní přínos právě v oblasti divadla. Ano, budeme mít opět čest vyzdvihnout touto cenou tvorbou, tuto cenou tvorbu osobnosti, která je úzce spjata s Moravskoslezským krajem. Avšak ohlas tvorby této umělkyně dolehl daleko za jeho hranice. Už napovídáš. Druhou letošní cenu Jantar za celoživotní přínos přichází předat opět náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje, pan Lukáš Curilo. Ještě jednou dobrý večer. A kdo bude dalším nositelem ceny Jantar za celoživotní přínos? Prosím, projekci. Narodila se v roce 1947 v Žilině, ale převážnou část svého tvůrčího života prožila v Ostravě, kde vytvořila své nejvýraznější scénografické kreace. S odkazem, který za sebou během svého dosud aktivního působení zanechala, se může poměřovat jen málo který umělec jejího oboru. Jako scénografka a kostýmní výtvarnice spolupracovala s několika desítkami režisérů a podílela se asi na 400 inscenací, z nichž mnohé patří její zásluhou k nezapomenutelným. Její práci mohli a doposud můžou obdivovat zejména návštěvníci Národního divadla Moravskoslezského, ale i dalších divadel nejen v Moravskoslezském kraji. Laureátkou ceny Jantar za celoživotní přínos v kategorii divadlo se stává Marta Rozkopfová. Marta Rozkopfová. Dobrý večer. Ahoj, Martičko. Je to úžasné. Vypadá napjatě. Marto, nesouhlasíte?
píchnutí očí, ale to nevadí. Já bych chtěla velice poděkovat hlavně těm, kteří v minulosti, kteří teď ještě v přítomnosti a snad i v budoucnosti chvíli ještě budou mít se mnou tu trpělivost. A hlavně asi taky těm, kteří tam z hůry na mě dohlížejí a svému muži nekonečně trpělivému. Díky. Marta Rozkopová. Gratulujeme. Kromě pozlacené sošky vám ještě právě náleží hvězda na Bolt Tower. Marta Rozkopová. Dámy a pánové, nyní už další hudební vystoupení. Přicházejí držitelé ceny Jantar za rok 2019 v kategorii Píseň roku. Kapela Kofein s oceněnou písní Bouře v nové aranži Jana Stivůrka. Doprovází koncertní sbor Permoník, mužský komorní sbor a orchestr operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského. Bouře! Jsi loď v bouři, moře slov tě unáší dál, stěžně ti boří, víte, co plachty rozerval. Pevná loď je už jen vratká bárka, ostrá slova proráží trup, těžké ztráty má tahle válka. Každá bouře končí, můžem se plavit dál, pak přijde bouře další, klidu se nedočkám, pak přijde bouře další. Kolikrát jsem se topil, kolikrát na dno klesnul, kolik jsem zažil bouří, přesto jsme našli cestu. Z bouře ven, těžká noc končí, snad ji přežijem. Z bouře ven, těžká noc končí, snad ji přežijem. Jako stařec a moře, přát si a toužit, zas láskou k tobě hořet. Ať už to skončí, vidím ostrov dále, tvoje pohledy očí, jako uhlíky pálí. Každá bouře končí, můžem se plavit dál, pak přijde bouře další, klidu se nedočkám, pak přijde bouře další. Kolik
nesnul, kolik jsem zažil bouří, přesto jsme našli cestu. Zbouřené, těžká noc skončí, snad ji přežijem. Zbouřené, těžká noc skončí, snad ji přežijem. Snad ji kapela Kofein. Komorní sbor Permoník a mužský komorní sbor pod vedením Martiny Juríkové. A orchestr operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského pod vedením Jakuba Žítka. To byla skladba Bouře, oceněná cenou Jantar za rok 2019 v kategorii Píseň roku. Kapela Kofein. Tak, a teď už ale k vyhlášení výsledků v poslední dnešní kategorii. V kategorii Interpretka roku byly na cenu Jantar za rok 2020 nominovány Pavla Gajdošíková za album Inverze, které vydala s ostravskou kapelou Tamala. Lenka Sabo Hrůzová za album Podivín svět. Vladivojna Lačia za album Hrdinům naší doby. Že na osice je pověsí. A kdo z nominovaných na cenu Jantar za rok 2020 v kategorii populární hudba interpretka roku cenu získá, to nám řekne jménem společnosti Silver BC ředitelka festivalu Colors of Ostrava a členka hudební poroty ceny Jantar paní Zlata Holušová. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak paní Holušová, kdo je interpretkou roku 2020? Dobrý večer. Já jsem moc ráda, že jsem mezi vámi, že mohu vidět tolik přátelských tváří tady a spoustu úžasných umělců, které jsem mnohdy viděla na jejich prvních koncertech, takže já už jsem taky takový metuzalém. Ale musím vám říct jednu věc, i když je to nádherně a strašně moc jsem ráda, že spolu můžeme být dohromady, jsou ještě některé věci, které mě bolí, i právě jako bývalého pedagoga, jak se tady na mě proláklo. Víte, pokud ještě pořád budeme v době, kdy jsme v nebezpečí, že ve školách děti budou mít zakázáno zpívat, tak je to tak absurdní, že nás vůbec nikdy nenapadlo, že se tohle může stát a ono se to ještě pořád děje. A já jsem ráda, že se pořád ještě zpívá, protože dokud se zpívá, ještě se neumřelo, že? A jsem ráda také, že vznikají nová a nová díla. A já věřím, že i ti mladí, i když mnozí mají zakázáno zpívat, tak možná právě proto zpívat budou. Takže si přejmě, ať tohle je brzo za námi, tady tahle hrůza. Děkujeme, paní Holušová. A teď to daleko nejdůležitější. Cenu Jantar v kategorii interpretka roku získává moje jmenovkyně. Já jsem bývala Gajdošíková, takže Pavla Gajdošíková.
Pavla Gajdovšíková je interpretkou roku 2020. Blahopřejeme. Gratulujeme, ahoj. Děkuji. Já to mám jak tyka dílka zase. Děkuji moc krát rychle, že? Já hlavně gratuluji svým kolegyním interpretkám, hlavně Vladi Vojně, kterou naprosto zbožňuju, a moc krát děkuji. A tahle ta cena, jsou zarvozní, že? Tady to poznat. Dobře. Já taky. Jo, dobře. Takže tahle ta cena samozřejmě především patří kapele Tamale, Honza Drost, Tomáš Rosy, Lukáš Radil a Mrožovi, na Mrože do nebe. Děkuji moc krát. Páni, gratulujeme. Pavla Gajdošíková. Vítězka v kategorii interpretka roku. A teď tady máme další kategorii. V kategorii interpret roku byli na cenu Jantar za rok 2020 nominováni Marian Friedl za nahrávku 11 podob lásky. Lásky není nikdy dosti, přestaňme se bát. Zbořme starou poštu, zcela pojďme milovat. Štěpán Kozub za album Prásknu bičem, které natočil ve spolupráci s textařem a skladatelem Jiřím Krhutem. Zůstaň prosím tě díl, dám ti zelenou. Já jsem v likérech bájný mák. Oh, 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 dám ti napít. Jaromír Nohavica za album Máma mi na krk dala klíč. Nebav se s ožralýma, chytneš jenom depku. A jdi na tu výšku, bacha na matiku. Moji vkladní knížku najdeš v prádelníku. Máma mi na krk dala klíč. A cenu Jantar za rok 2020 v kategorii populární hudba interpret roku předá primátor statutárního města Frýdek Místek Petr Korč. Dobrý večer, pane primátore. Dobrý večer, dámy a pánové. Já si dovolím ještě, než řeknu, kdo vyhrál tu cenu, takovou malou vsuvku. Já jsem se před přenosem bavil s Tomášem Kočkem a on mi říkal, že tuto cenu minulý rok uváděl někdo, o kom mám pocit, že tady s náma celou dobu je, a je to náš společný přítel David Stipka, takže tímto ho zdravím. A děkuju mu za vše. A teď už tedy cenu Jantar v kategorii interpret roku získává Jaromír Nohavica. Jaromír Nohavica je novým interpretem roku 2020. Gratulujeme. Gratulujeme a mikrofon je váš. Já mám tady s gongem spojeno několik krásných muzikantských, ale i mimohudebních zážitků. V tomhle krásném gongu, kde jsem šťasten, že takový sál máme. Tahle ta cena se připojuje k těmto krásným zážitkům. Už navždy mi to zůstane spojeno, že se mi dostal tady. Víte, ono se říká, že každé album, které natočíš, je obrazem tvé duše, ale taky doby, kdy jsi natočil. Já vím, že to bude trošku pro některé z vás zvláštní, co řeknu, ale já jsem rád za ty časy, které jsem
nelehké časy, které jsem společně s vámi prošel, protože už jsem si říkal, tvoje už si všecko zažil, to už se nic nemůže stát, já jde pohoda. Ne, vždycky ještě nás může něco čekat, já jsem hrozně rád, že vím zase více, vím víc. Vím taky, že v této chvíli, poté, když jsem tam zahlídl ten obal desky a tam toho pětiletého Jarka, jak sedí v Opavě a drží tu heligonku, kterou dodneska mám a kterou koupil můj táta v 30. letech tady v Mariánských horách u Kupky, tak v této chvíli bych chtěl poděkovat. Díky mami a tati, že jste mě přivedli na tento svět a tady do tohoto města a do tohoto kraje. Díky vám a díky tomuto městu a kraji můžu žít svůj život plný písní. Děkuju. Gratulujeme. Jaromír Nohavica. Gratulujeme ještě jednou a nechoďte daleko. Vážení hosté zde v aule Gong, posluchači Rádia Ostravan, i vy, diváci videopřenosu na kanále YouTube, čtvrtý ročník udílení cen Jantar dospěl ke svému závěru. Byl to ročník, který se ohlédl za obdobím nelehkým nejen pro kulturní obec a umělce, ale pro celou společnost. Můžeme si tedy přát, aby byl dnešek vykročením kultury do času, kdy se bude moci rozžít naplno. Ceny Jantar, ocenění umělců spojených s Moravskoslezským krajem, se tomu budou snažit maximálně na pomoci. Doufáme, že jste prožili dnešní večer spokojeně a že jste se vychutnali program, který vás snad potěšil. A že se všichni společně setkáme brzy zde v Gongu při dalším oceňování výjimečných výkonů umělců z našeho regionu. A ještě před úplným závěrem nás čeká dnešní závěrečné vystoupení. Skutečný vrchol programu. Zároveň bychom rádi pozvali držitele VIP náramků na pohoštění, které bude po skončení gala večera připraveno v prvním patře této budovy. Já jdu. Vzhledem k tomu, že finální číslo bude sólovým vystoupením, poděkujme nyní, prosím, potleskem dvěma hudebním tělesům, které tak krásným způsobem doprovázely několik dnešních interpretů. Ano, členové orchestru operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského. Pod vedením dirigenta Jakuba Žítka. Koncertní sbor Permoník a mužský komorní sbor pod vedením sbormistryně Martiny Juríkové. A loučí se s vámi rovněž moderátoři večera Lada Bělašková a Lumír Olšovský. Děkujeme. A teď už, dámy a pánové, kdo jiný? Jaromír Nohavica a píseň Dobří holuby. Dobrou noc. Krásný večer. Vždycky, když ztratíš i poslední naději, vzpomeň si, že dobří holuby se vracejí. Zakrouží nad dvorem, kde jsi žil jako kluk před léty, nezoufej, přiletí.
Na fotkách z tamtěch let jsou vidět už jenom obrysy, ale ti holuby stejní jsou jak kdysi. Utíkej vyhlížet letadla, rychlíky i tramvaje, obloha holubů plná je. Před vraty kostela svatého Jakuba stojí stařenka stoletá a bez zubá. Vypadá jak z pohádky boženy Němcové, drolí pletínky máslové. Všechno, co bylo, bude zas a navěky. Obzor blízký je, i když se zdá být daleký. Až se probudíš, máma tě k snídani zavolá a písnička zpívá se dokud.